Tak, dneska začínám první díl cyklu o Mohamedovi, o jeho životě. Ten cyklus bude rozdělen na tři díly, přičemž každý díl bude mít trošku odlišný pohled na Mohameda. Ten dnešní seminář bude vyprávět o jeho dětství, o jeho, řekněme, zázracích, alespoň podle mytologického životopisu, a o jeho prorockém povolání. Budeme ho tedy brát jako proroka nového náboženství. V druhém díle se budeme dívat na Mohameda spíše jako člověka a budeme zkoumat jeho psychologickou změnu mezi mekánským a medínským obdobím. No a v třetím díle budeme zkoumat Mohameda spíše jako politika, válečníka a vladaře. Ten dnešní díl, stejně jako ty další, budou hojně čerpat řekněme takového oficiálního Mohamedova životopisu, který je sunnický tedy, ale uznávají ho i mnozí šíité. Ten životopis je od Ibn Išáka a jmenuje se Život Alláhova proroka, nebo Alláhova posla, Mohameda samozřejmě. Ibn Išák napsal Mohamedův životopis, ale nedochoval se nám žádný z originálních spisů. Máme pouze různé verze, které později upravovali jeho žáci. Celý ten životopis je nápadně mytologický. My budeme při tom čtení zkoumat nějakým způsobem, jak mohlo dojít k tomu, aby Mohamedovi byly přisouzeny zázraky. Mohamed sám o sobě totiž nikdy netvrdil, že koná zázraky. A Korán o něm mluví pouze jako o poslovi, který má přinášet varovnou zvěst. Tento rozpor mezi koránským Mohamedem, který je velice zřetelně prezentován, a mezi mytologickým Mohamedem je značně nápadný. Přečteme si hned začátek celé té knihy a to, jak Mohamedův život tedy údajně začal. Je zaznamenáno, že když matka Alláhova posla otěhotněla, měla vizi a promluvil k ní hlas, který řekl: Jsi těhotná princem tohoto národa. Až se narodí na této zemi, musíš říct, dávám ho pod ochranu jediného před špatností každého závistivého člověka. A musíš ho pojmenovat Muhammad. To, že ženy, které mají porodit proroky, mají nějaké vize, je v náboženství velice časté a najdeme to jak v Bibli, tak řekněme, v hinduistické nebo jakékoliv východní tradici. A to i kdybychom zkoumali Konfucia, Laoce nebo kohokoliv. To, zda samozřejmě tyto příběhy jsou pravdivé nebo nejsou, záleží na pohledu každého z nás. Ony můžou být, a dost často také u některých postav jsou, vytvořeny později, samozřejmě, s ohledem zpět a se snahou dodat tomu zakladateli nějakého náboženství nebo vlastně čehokoliv, mytologické podklady. A můžeme si být jistí, že nacisté by to samozřejmě dělali stejně tak u Hitlera. Vyprávěli by o jeho zázračném narození a tak dál, kdyby se nacistická revoluce v Evropě povedla. Na druhou stranu nemůžeme popírat, že při narození některých osob velice pravděpodobně došlo k zázračným jevům. Ty jevy mohou být různého druhu. Můžou být samozřejmě nebeského druhu, a to ať už, že měl někdo nějakou vizi, nebo že přiletěl anděl, nebo že k někomu promluvil boží hlas, nebo že někdo měl sen. To se stalo třeba Buddhovo matce samozřejmě. A nebo mohou být druhého druhu ty nebeské jevy, a to samozřejmě jsou jevy na obloze, nějaké hvězdy, konstelace planet a podobně. Tak to měli Zoroastriáni za úkol hledat svého mesiáše a takto také tři mágové zoroastriánští nalezli Ježíše Krista podle dávných proroctví. Já se při tom semináři budu pokoušet nastěňovat různé možnosti, odkud daná mytologická tradice pochází, ale nebudu se snažit to soudit za vás, řekněme. Takže nechám ho samozřejmě na každém z vás, aby věřil či nevěřil, že tyto zázračné události se Mohamedovi děly. Mohamed se narodil ve zvláštním roce. Pokud to vezmeme historicky a politicky, tak víme, že se opravdu něco zvláštního v Medíně a v Mece v té době dělo. Z Etiopie totiž přišla obrovská armáda Habešského krále. Tato armáda sebou buď to
měla slona jako odstrašující zbraň, a nebo nesla na svých vlajkách symbol slona. Z toho důvodu se také tomu roku, kdy habešská armáda útočila na Meku, kde se Mohamed narodil a kde v podstatě žil většinu svého života, říká rok slona. Rok slona podle armády slona. Někteří lingvisté taky uvažují, zda slovo slon nepochází z pokřiveného názvu krále, no místodržícího, který vedl celou tu bitvu. Ve výsledku samozřejmě nemůžeme být jisti, který z těch důvodů je hlavní. A můžou to být samozřejmě kombinace. Může to být pokřivení na jména. Víme, že v Bibli se dost často něco podobného používá. Když Bible vykládá například, odkud pochází název města Babylon, tak to přivádí ve své, řekněme, takové ironické řeči na slovo Bábel, zmatek, zmatení. A přesto víme, že pravděpodobně bibličtí pisatelé neměli na mysli, že tedy doopravdy to město bylo nazváno podle zmatku, protože víme, že nebylo. Ale chtějí těm dát jakýsi posvátný výklad daného města. Něco podobného může platit i v případě této armády a s jménem hlavního velitele, tedy toho vojska. Stejně tak je možné, že sebou opravdu měli slona, kterého přitáhli z Afriky, a stejně tak je možné, že toho slona měli na svých vlajkách. Ale opět, historie nám nabízí několik různých možností. Je zajímavé, že Korán obsahuje zmínku o této invazi. Existuje dokonce celá jedna súra. Súra, to znamená tedy něco jako kapitola v Koránu. Je to súra 105, která se jmenuje Slon. A má pouhých pět veršů. Velice krátká, ale velice důrazná. A zní: Neviděl jsi, jak naložil pán tvůj s lidmi slona? Což neobrátil úklad jejich ve zmatky a neposlal na ně v hejnech ptáky, kteří po nich vrhali oblásky z hlíny pálené a učinil, že podobnými byly slámě ohryzané. Tyto verše tedy samozřejmě už káže Mohamed, káže mnohem později, než došlo k dané invazi, v jejíž rok se tedy teprve narodil. Pronáší připomínku této armády s určitým účelem. Ten účel je velice jednoduchý. Říká tady, což neobrátil úklad jejich ve zmatky a neviděli jste, jak naložil pán s tím lidem. To je docela častá připomínka nebo častý rétorický obrat, který Mohamed používal, když kázal na tržišti nebo na náměstí v Mece. On neustále lidem vysvětloval, podívejte se, jak žijete, podívejte se, jak se chováte jeden k druhému, podívejte se, jak se chová vaše město k dalším městům a jak se chová celá vaše civilizace. Neviděli jste snad, co se stalo s těmi civilizacemi, které byly jako vy? Neviděli jste, jak skončili strašným způsobem, ať už přírodními nebo jinými pohromami? Mohamed často varoval obyvatele Mekky, že pokud neuvěří v pravého Boha a nezačnou se chovat jinak, přijde katastrofa. A teď samozřejmě záleží, zda bereme, že se to proroctví naplnilo. Z hlediska islámského se nenaplnilo, protože Arabové uvěřili v Mohameda. Někteří Evropané by naopak řekli, že ta katastrofa samozřejmě přišla s Mohamedem. A pro ty vládnoucí vrstvy v Mece katastrofa opravdu přišla. Mohamed tady v té súře zmiňuje také jakousi událost, kdy údajně ptáci házeli nějaké kousky pálené hlíny a že poté tedy vypadali vojáci jako ohryzaná sláma. Různí badatelé se liší v tom, co to tedy znamená. Připomínají například pan Hrbek v českém Koránu velice správně připomíná, že ten výraz z hlíny pálené se používá v Koránu už jenom v jednom případě, a to konkrétně v případě Sodomy a Gomory a jejího zničení. Všeobecně se však předpokládá, a především kvůli těm historickým důvodům, že vojska etiopského krále napadly nějaké záhadné nemoci,
Přišla nějaká epidemie, která zdecimovala vojsko, které čekalo venku za branami, a to vojsko muselo odtáhnout. Mekka tedy byla ochráněna a vládnoucí kmen Kurajšovců, který dobyl Mekku tedy nějakou dobu předtím, zůstal u moci. Tímto zázračným, řekněme, politickým a historickým vítězstvím začíná tedy Mohamedovo narození. Mohamedův otec zemřel krátce předtím, než se měl Mohamed narodit. Víme tedy, že v Mohamedově rodině docházelo dost často k rodinným tragédiím. Nejprve mu zemřel otec, o něco později mu zemřel dědeček s matkou, oba se o něj starali. Ještě později zemřel jeho strýc a jeho milovaná žena, to už tedy bylo v době, kdy začal kázat. A Mohamed celý život snášel ztrátu svých blízkých, svých milovaných. Můžeme to tedy nahlížet nějakým způsobem jako boží zkoušku, a nebo to můžeme psychologicky nahlížet na jako jeden z důvodů nebo psychologických spouštěčů toho, co se v Mohamedovi odehrálo. Z Ibn Ishákova životopisu máme spoustu příběhů o Mohamedově zázračném dětství. Máme tady příběhy o tom, jak si ho vzala kojna. A kojna samozřejmě, když se ho vzala k sobě, tak se začaly dít prapodivné a zázračné věci. Ibn Ishák říká, a cituje tedy tu ženu: "Tak jsem šla a vzala jsem si ho, malého Mohameda, jenom proto, že jsem nemohla najít žádné jiné dítě k tomu, aby ho mohla kojit a aby za to dostávala tedy plat. Poté jsem ho vzala do rukou a nabídla mu svůj prs. On pil, dokud nebyl spokojen, a jeho bratr udělal to samé, dokud neměl dost. Poté oba spali, ačkoliv předtím jsme nemohli spát kvůli nářku našeho dítěte. Pak můj manžel přišel k naší velbloudici a hle, její vemeno bylo plné. Podojili jsme ji a oba jsme pili, dokud jsme se nenasytili. Takže jsme měli dobrou noc. Ráno můj manžel řekl: při Aláhovi, Halímo, přinesla si požehnanou duši." Tyto příběhy se samozřejmě opakují. Další večer jsou tam ovce plné mléka, zatímco ostatní lidé ve vesnici nemohli nadojit ani kapku, a tak dál a tak dál. Velbloudice, která nese Mohameda, najednou utíká, jako kdyby už nebyla stará. Všechny tyto zázraky nebo zázračné mytologické příběhy, epizodky z Mohamedova dětství jsou typicky arabské. Když to srovnáte s jinými náboženstvími, tak zjistíte, že když se má něco v islámském nebo arabském prostředí odehrát, většinou to souvisí, nechci to říct pejorativně, ale většinou to souvisí s tělesnými věcmi. Ovce mají najednou spoustu mlíka, nebo najednou je více datlí, nebo nad někým se ohne palma, aby nebylo takové horko. Jednoduše, pouštní prostředí si vyvolalo svoje vlastní potřeby pro zázračné události. Ozvěny toho nacházíme samozřejmě v Koránu. V Koránu, kdykoliv je popisován ráj, tak je popisován vždycky jako plný řek vína, které z nichž nebolí hlava, plné ovoce, plné stromů a plné. Mohamedův otec zemřel krátce předtím, než se měl Mohamed narodit. Víme tedy, že v Mohamedově rodině docházelo dost často k rodinným tragédiím. Nejprve mu zemřel otec, o něco později mu zemřel dědeček s matkou, oba se o něj starali. Ještě později zemřel jeho strýc a jeho milovaná žena, to už tedy bylo v době, kdy začal kázat. A Mohamed celý život snášel ztrátu svých blízkých, svých milovaných. Můžeme to tedy nahlížet nějakým způsobem jako boží zkoušku, a nebo to můžeme psychologicky nahlížet na jako jeden z důvodů nebo psychologických spouštěčů toho, co se v Mohamedovi odehrálo.
Z Ibn Ishákova životopisu máme spoustu příběhů o Mohamedově zázračném dětství. Máme tady příběhy o tom, jak si ho vzala kojna. A kojna samozřejmě, když se ho vzala k sobě, tak se začaly dít prapodivné a zázračné věci. Ibn Ishák říká, a cituje tedy tu ženu: Tak jsem šla a vzala jsem si ho, malého Mohameda, jenom proto, že jsem nemohla najít žádné jiné dítě k tomu, aby ho mohla kojit a aby za to dostávala tedy plat. Poté jsem ho vzala do rukou a nabídla mu svůj prs. On pil, dokud nebyl spokojen, a jeho bratr udělal to samé, dokud neměl dost. Poté oba spali, ačkoliv předtím jsme nemohli spát kvůli nářku našeho dítěte. Pak můj manžel přišel k naší velbloudici a hle, její vemeno bylo plné. Podojili jsme ji a oba jsme pili, dokud jsme se nenasytili. Takže jsme měli dobrou noc. Ráno můj manžel řekl, při Aláhovi, Halímo, přinesla si požehnanou duši. Tyto příběhy se samozřejmě opakují další večer. Jsou tam ovce plné mléka, zatímco ostatní lidé ve vesnici nemohli nadojit ani kapku a tak dál a tak dál. Velbloudice, která nese Mohameda, najednou utíká, jako kdyby už nebyla stará. Všechny tyto zázraky nebo zázračné mytologické příběhy, epizodky z Mohamedova dětství jsou typicky arabské. Když to srovnáte s jinými náboženstvími, tak zjistíte, že když se má něco v islámském nebo arabském prostředí odehrát, většinou to souvisí, nechci to říct pejorativně, ale většinou to souvisí s tělesnými věcmi. Ovce mají najednou spoustu mlíka, nebo najednou je více datlí, nebo nad někým se ohne palma, aby nebylo takové horko. Jednoduše, pouštní prostředí si vyvolalo svoje vlastní potřeby pro zázračné události. Tuhletu ozvěnu v podstatě tělesných radostí a potěšení nacházíme samozřejmě i v popisu ráje. A není tedy od věci připomenout, že slovo Eden znamená rozkoš původně. Takže on opravdu ráj bývá často popisován jako místo plné rozkoší. A právě v arabském prostředí je to velice specifické. Pouštní prostředí, horko, málo vody, to všechno vyvolává určité jevy a určité žádosti. Takže samozřejmě chládek, spoustu vody, spoustu stromů, kterých na poušti bylo málo a které byly vzácné, oázy plné vody. To všechno nacházíme v samotném Koránu, při popisu ráje i v popisu naší planety. Důsledek toho, že lidé jsou, řekněme, zlovolní, je samozřejmě to, že tyto věci přestanou existovat. V Súře 80, která je z raných sůr a jmenuje se Zakabonil se, čteme. Nech člověk pohlédne na svou potravu a na to, jak spustili jsme vody záplavu a jak v zemi jsme dali puknout trhlinám a z nich vyrůst obilovinám, vinné révě a travinám, olivovníku a datlovým palmám, hustým zahradám, ovoci i pastvinám, v užitek vašim stádům i vám. To tedy mluví Bůh, nebo říká Bůh, který o sobě mluví v množném čísle. Pozor na to. Země je tedy krásná, stvořená Bohem, a lidské hříchy v podstatě způsobují různé kalamity, to, že neprší a podobně. Ráj je stejným způsobem popisován jako místo, kde tedy věčně je všeho dost. V Súře 56, nezvratná událost, nacházíme popis. Na lehátkách, jež zlatem vypletené jsou, jeden proti druhému odpočívati budou. Obcházet mezi nimi budou chlapci mládí věčného, s číšemi, konvicemi a poháry nápoje čirého. Z něhož je hlava nerozbolí, ani jim vyčerpáni nebudou. A s ovocem, které si volně vyberou, a s masem ptačím podle přání svých. Tam budou i dívky velkých očí černých, jež srovnat lze s perlami střeženými. A takto to dostanou za odměnu za to, co vykonali na zemi. Tyto popisy ráje jsou něčím pro Evropany trošku nezvyklým. Většinou si nepředstavujeme nebe nebo ráj. Můžou to být
v některých náboženstvích rozdílné věci. Pozor na to. Nejsme většinou zvyklí, aby to bylo popisováno jako místo, kde si tedy užíváme jako nejvíc světští lidé na tomto světě. Ony ty popisy se v Koránu, alespoň v začátku, většinou specifikují na rostlinstvo. Popisuje se tam, jak bude vypadat ta krásná zahrada. Pak se tam samozřejmě popisuje, co se tam bude jíst a pít, jako základní lidské potřeby. Ale čím dál jdeme v Koránu, v pozdějších a v pozdějších obdobích, tak přibývá těchto pasáží o tom, že tam tedy budou ženy a dívky a co všechno se tam bude dít. To vypráví především tedy ne už Korán, ale jednotlivé výroky nebo tradice Mohameda. V súře 56 ještě čteme o dalších lidech, kteří se dostanou do ráje. A ti budou mezi lotosovými stromy bezostnými a mimózami plody ověšenými, pod stínem protaženým, u vody tekoucím, s ovocem v hojnosti nevyčerpatelným, nezakázaným, na kobercích zdvižených. Dívky, ty jsme zvláštním stvořením stvořili a panami jsme je učinili, láskyplnými věku stejného. A to je velice zajímavá pasáž, protože v islámu je samozřejmě tradováno, a známe to z těch mediálních podob, že když muslim se dostane do ráje, kor když zemře jako mučedník, tak tam má třeba 70 panen. Nic takhle přesného v Koránu není zmíněno, ale jsou tam určité náznaky, tedy že muži tam budou mít dostatek žen. A nebo muže budou dokonce obsluhovat mladí chlapci. Nikdy tam nenajdeme popisy pro ženy způsobem, ach, ty spravedlivá ženo, v nebi budeš mít namakanýho muže. To tam samozřejmě nenacházíme a ani bychom nemohli najít, protože celý islám a celá arabská společnost byly ovlivněny patriarchální vládou. U popisu zázraků i ráje nás zaujme několik stejných věcí, které jsou zcela logické. Jedna věc je tedy pití. Nedostatek vody, který je na poušti evidentní, byl hlavním spouštěčem. Chládek, stín a nedej bože, samozřejmě také sníh. V Mohamedově dětství zcela na začátku nacházíme několik takových zmínek. Například jeden příběh, který je velice známý, a mezi muslimy také velice oblíbený, se traduje. A opět to vypráví tedy ta žena. Ta Halíma, ta kojenkyně, no, vychovatelka malého Mohameda. Neuplynul více než měsíc, když Mohamedův soukojenec přiběhl ke mně a svému otci a řekl: dva muži oblečeni do bílých šatů chytili mého bratra a hodili ho na zem. Rozřízli mu břicho a drží ho. To samozřejmě matku strašným způsobem vyděsilo. Ona přiběhla, našla Mohameda, on jí něco řekl. To je tedy druhá verze toho příběhu. A později sám Alláhův posel popsal celou tu událost. A Ibn Ishák zde i tuto třetí verzi připravuje a popisuje. A Mohamed tedy řekl: zatímco jsme já a můj soukojenec pásli nějaká zvířata za naším domem, přišli k nám dva muži oblečeni do bílých šatů a nesoucí zlatý podnos plný sněhu. Chytili mě, otevřeli mi břicho, vyjmuli srdce, otevřeli ho a vyndali z něj hrudku černé krve, kterou odhodili. Pak omyli mé srdce a břicho ve sněhu, dokud je neočistili. Tento příběh, kdy tedy andělé nějakým způsobem očišťují proroka Mohameda, aby byl, řekněme, bezhříšný, najdeme opět v několika různých verzích a podobách i v biblickém náboženství. Když se podíváme do Starého zákona, můžeme najít starověké proroky, kterým je do úst vložen žhavý uhlík, aby jejich jazyk byl očištěn, aby už nebyli hříšnými. Můžeme to najít například také v dogmatu katolické církve z 19. století, které bylo vyhlášeno na prvním vatikánském koncilu, kde se píše o bezhříšnosti Panny Marie, že tedy i Panna Marie byla narozena opět bez nějakého dědičného hříchu. Dost často věřící mají tendenci nejenom vyzdvihovat nějaké postavy do polobožského
statusu, ale také velice často mají téměř potřebu o nich vyprávět jako o bezhříšných, což samozřejmě v naprostém většině případů je dosti mylné. Proč ale ten příběh je zajímavý z hlediska popisu ráje a všech těchto věcí, je samozřejmě to, že se tam týká něco sněhu. Sníh na arabské poušti naprosto nevídaný je jedním ze základních kamenů tohoto příběhu a toho, proč je to tedy zázračné. Kromě těch andělů, kteří přišli, kteří vyndali hřích z Mohamedova srdce, tak tím nástrojem, tím fyzickým nástrojem je tedy sníh. Aby jsme se podívali na další věc, která byla v Koránu při popisu ráje, tak to byl stín. Jak může být stín využit při popisu nějakého Mohamedova zázraku? Tak je to samozřejmě velice jednoduché. Najdeme zde příběhy o tom, jak malý Mohamed ve svém mládí, řekněme, teenagerovském věku, putoval se svým strýcem karavanou a nějaký křesťanský mnich, jmenoval se Bahíra, ho spatřil. A spatřil, jak nad ním jde mrak. A ten mrak ho stínil, aby Mohamed mohl být celou dobu v chládku. Opět ten stejný motiv se opakuje při dalším podobném zázraku. Opět Mohamed je viděn, jak si lehne pod strom. Nad tím stromem se usadí mrak, který vrhne stín. A samotný strom se skloní, jakýmsi způsobem obživne, aby přikryl Mohameda, aby ho dal do chládku. Těch příběhů, že samozřejmě v horkém prostředí přichází chladná útěcha, těch příběhů je mnoho. Najdeme opět i v Bibli, a to je příběh, který si tradují velice často muslimové, příběh o Hagar, první matce, řekněme, Abrahamových synů a služce jeho manželky právoplatné Sáry. U jejího příběhu, když ona dvakrát je vyhoštěna nebo utíká od Abrahama a jeho manželky do pouště, pokaždé najdeme nějaký zázrak, který samozřejmě se týká toho, že na poušti nebyl stín, nebyla tam voda a měli umřít. Zázračné jevy typu vody jsou celkově v biblickém nebo jakémkoliv náboženství, které se týká pouštního prostředí, častým jevem. Můžeme si vzpomenout i na Mojžíšův příběh, když on uhodí holí do skály a vytryskne tedy voda. Nebo Mojžíšův příběh ještě dřívější než tento, tedy popisovaný v Exodu, kdy Mojžíš na boží rozkaz hodí jakási speciální dřeva do vody a ta voda, která byla hořká, najednou už není hořká, lidé ji mohou konečně pít. A najdeme to i v podobě zázračného pramene Zemzem nebo Zamzam, který se nachází v Mece nebo u Meky, a který údajně tedy je tím původním pramenem, který anděl boží nechal vytrysknout na nějakém místě právě Hagar a jejímu synovi Izmaelovi, aby nezahynuli. Hagařin syn, nebo Abrahamův syn Izmael, jeho nejstarší syn, starší než ten Izák biblický, je údajně podle islámské tradice a i podle toho, co všeobecně uznávají židé a křesťané, praotcem Arabů. Muslimové se tedy samozřejmě na Abrahama odkazují. A právě v příbězích Abrahama anebo Mojžíše na poušti nacházíme mnoho ozvěn toho, co se později odráží v Mohamedově životopise. Ono je to patrné i v Koránu. V Koránu se velice často opakují příběhy Mojžíše a jeho lidu na poušti. Nebo Abrahama a jeho příběhu, kdy tedy byl ve stanech a žil beduínským stylem života. To samozřejmě není nic nezvyklého. Mohamed stárnul postupně, děly se tedy samé takovéto zázračné věci, Ibn Išák jich popisuje mnoho, protože je to důležité pro tedy řekněme tradici islámu. A Mohamed se stal obchodníkem. Jako obchodník si vedl velice počestně tedy, alespoň podle všeho, co ty zprávy říkají. I z toho důvodu si jej vyhlédla docela starší žena, byla přibližně o 20 let starší než Mohamed, která se jmenovala Khadija. Khadija byla docela bohatá a byla, řekněme, docela emancipovaná.
To nás možná může trošku zarazit, ale jenom na první pohled. V islámském světě samozřejmě vidíme dost často jevy toho, že ženy jsou nějakým způsobem ponižovány nebo brány jako méněcenné. Ale přesto v některých aspektech nacházíme ženskou emancipaci, která v dnešní době je samozřejmě už zastaralá, takže bychom ji emancipací nazvali, nenazvali. Ale v 7. století, kdy Mohamed žil, tak šlo opravdu o prvky, které byly pokrokové. Budeme to samozřejmě rozebírat, až budeme brát samotný Korán a jeho různé části nebo témata, ale týká se to například financí, dědické politiky a dalších věcí. Jednoduše ženských práv. Chadidže byla tedy bohatá a byla to ona, kdo nabídl Mohamedovi svatbu. Mohamed souhlasil, a tím začala v podstatě téměř už jeho prorocká dráha. Během období, kdy ještě nebyl povolán Bohem a nějakým andělem, který se mu zjevil, došlo ještě k několika zázračným událostem. Ty události se týkají konkrétně Kaby. Mohamed v této době, alespoň podle toho, co říkají islámští vypravěči, ještě stále částečně participoval na pohanském náboženství. Některé příběhy dokonce říkají, že obětoval ovci bohyni Al-Uzá. Jo, jde o velice hodnověrný příběh z této doby. Dělo se to samozřejmě v džahalíje, neboli v době temnoty, v době nevědomosti, jak to muslimové nazývají. To je všechna ta doba před Gabrielovým zjevením. Mohamed samozřejmě Kabu znal, stála ve středu Mekky a byla hlavním centrem, řekněme, arabského náboženství. Bylo ve zvyku, že téměř všechny kmeny v posvátném měsíci putují do Mekky a tam obcházejí Kabu. Věřilo se, že Kaba je velice starého a posvátného původu. Později zjistíme, co Mohamed vytvořil za pozadí ke vzniku Kaby. V Kabě bylo obrovské množství bohů. Bylo tam obrovské množství soch a všem vévodili tři bohyně a jeden bůh. Ty tři bohyně se jmenovaly Al-Lát, Al-Uzá a Manát. A ten bůžek se jmenoval Hubal, nebo Hubál. Jde opět o takové klasické prototypy náboženství nebo náboženských postav, jeden hlavní bůh a tři ženské bohyně, které najdeme všude a více se tomu věnuju v druhém dílu Mohamedova života. Mohamed musel být logicky, mytologicky zapojen do příběhu o Kabě, o obrovské svatyni Černé kostce, jak se jí také přezdívá, která stojí uprostřed Mekky. Je docela pravděpodobné, že ten příběh se opravdu mohl odehrát, protože Mohamed díky němu získal jakýsi věhlas. Týká se konkrétně černého kamene, který je nejspíš meteoritického původu a který se nachází uprostřed Mekky a je vsazen z jedné strany té Kaby. Ten černý kámen není moc velký, jen o něco větší, řekněme, než lidská hlava. Ale byl uctíván. My víme z mnoha různých náboženských tradic, že meteoritické kameny byly dost často považovány buď za symboly nějakého boha nebo bohyně, anebo za boha nebo bohyni samotnou. Tak to byly třeba některé i řecké bohyně uctívány v chrámech přímo jako, řekněme, černý kámen. Tento černý kámen tedy v Kabě byl vsazen, jenomže přišel problém. Obyvatelé Mekky, Kurejšovci, chtěli Kabu přestavět, samozřejmě, protože poutě do Mekky všech ostatních kmenů bylo, řekněme, hlavním těžištěm toho, z čeho obyvatelé Mekky měli peníze, kromě karavan, které tam tudy táhly. Tak šlo opravdu o toto. Můžeme to přirovnat k cestovnímu ruchu, k Egyptu, který samozřejmě těží z turistů a tak dále a tak dále. Kurajšovci a ti vládnoucí lidé se nemohli dohodnout, jakým způsobem
Kabu sundají a kdo bude tím, kdo tam nakonec ten černý kámen vsadí? Oni dlouho s tou opravou otáleli, protože podle příběhu na vrcholu Kaby spočíval a spal a vyhřával se na slunci obrovitánský had. Ten had žral lidi, kteří se dostali až příliš ke Kabě, on ji v podstatě chránil. Oni mohli vejít, ale pokud by někdo chtěl vylézt nahoru na střechu, tak byl okamžitě uloven a zadáven a sežrán. Krátce předtím, než byla ta přestavba započata, došlo k zázračnému, řekněme, božímu zásahu, alespoň podle islámské tradice, kdy přiletěl obrovský orel a toho hada odnesl. Kurajšovci to brali jako dobré znamení a začali s přestavbou. Kutali, kutali, až narazili v samotných základech na jakýsi zeleně svítící kámen, což je velice záhadné. Do toho pokusili několikrát se uhodit, ale začala se otřásat celá Meka, proto zastavili. Když začali opět tu kabu stavět, začali se hádat o to, kdo tedy vsadí ten posvátný kámen, protože bylo naprosto jasné, že kdokoliv ho vsadí, ten bude mít obrovskou reputaci. Nakonec došlo k takovému kompromisu, kdy oni řekli, dobře, první, kdo vejde na toto náměstí, bude naším soudcem a rozhodne, kdo tam ten kámen vsadí. Žije.